Tak, jdu si zahrát s Robertem Cvekem, vytáhla svoje digitální hodiny, vidíte digitální hodiny z roku 1800 a naposledy jsem hrál s Robertem, že jsem prohrál, tak dneska mu dám takovou čoču, že nebude stíhat, tak na to se určitě podívejte. Mě chce porazit. Nevím, co jsem mu udělal, mě chce porazit. V každém případě asi to nebude mít úplně nejjednodušší, byť já sám nevím, jo? Já ani nevím, jak budu hrát šachy, protože tady na této dřevěné šachovnice šachovnici jsem nehrál strašně dlouho, takže jestli vůbec poznám ty políčka teďka, jo, tady toto je věž, jo, to je kůň. Takže uvidíme. Petře, jestli mě chceš porazit, tak skutí do toho. V každém případě asi to nebude úplně easy, no. Tak aktuální skóre je mizivé, ale první se dává v každé hospodě. Tak druhou určitě vyhrál. Zapneme digitální hodiny z roku 1800. Tak ano. A jedeme. Tak a co teď? Vám teďka ukážu ve videu, jak se poráží velmistři. OK. Prostě jednoduše. Petr není velmistr. Tak, dobře. Pojďme na to. No dobře. Klíčové v šachu je žrát. Když můžete žrát, je to všechno v pořádku. Tak uděláme rošádu. A E5, no hraje to skutečně kluk jeden agresivně. Chce skutečně vyhrát. Ale uvidíme, nakolik bude mít velkou vůli na to. No a to je za pozice, to je bordel. Der bordel to je. Pojďme, tam, já ho tam chci, on je tam takový pěkný ten kůň na D5. Co na to říkáš, Peťo? Krásný. Krásný, jo. A přemýšlej, to je pozice, člověk se musí opravdu zamyslet, toto není, to nemůže být rychle, tak to nejde prostě. Tak bys no, se dala to, naštvalo, jak by šel tím pěšcem, by šel do aleluja. Když musíš couvat, tak musíš couvat. No ale dívejte si, je tam kluk, tady jsou dva, no. Můžou pokecat. Já není. No a ty můj asi sebrat, Peťo, teda. To je prdělý, můj chce sežrat. No a co, no tak co mám dělat, no tak mi asi bere, no OK, tak jo. Co se dá dělat ti? Prdel patří do gatí, no to je maní. Couvá tou dámou, couvá. Malinko. Tak a teďka musíme chvilku počítat, by to je jako nerad počítám varianty, ale počítám SF6, D5, CD5, ED5. Je to dobrý nebo není pro mě? Doufám, že se dívá moje dcera, jak tady porážím velmistra. Ano, netko. No já nevím, ale s Petrem raději půjdeme do koncovky. To je jistota. Já ti dám jistotu. To je jistota, chápete. Je třeba jistota v životě je důležitá, je takový ten pocit od srdíčka, takový příjemný, jo? Že člověk ví, že má jistotu. Já nevím v čem, ale OK, je tam. No, že by to bylo bůh ví co. Já ti ho vezmu tady tu svině na tom F6. Tak teď ti vezmu tu dámu blbou. Tak a A3, to tam nevisí. Špuntík malej. No a teď už nějak, nevím jak. Dva střelci. Teď už to nějak snad půjde. Dobře, tak věž D1, to ještě můžem. Taky se bereme, všechno budeme brát. Méně figur, méně starostí. Krigává můj otec, co? Méně figur, méně starostí. Dva střelci. Tak a teďka, ta věžka na D4 tam stát nemusí, že jo? A my budeme vyhánět asi takhle. Opravuj. Tak ano. Půjdeme sem. Tak.
Tak, sebereme opět naše skvělá strategie, všechno vyměnit. 27. Už se blížíme pěštové koncovce. Pěštové koncovce? Tak ta ještě nebude. Já nevím, Peťo, ono to je těžko říci. Má velké schopnosti, ale věštecké schopnosti jsou nulové, ale tak blížíme se nějak šikovně. Já tě se blížím taky. Blížíme se. Zblížím tě tak, že se nezblížíš. Dobře. Vyjde se na to, no uhl. Tak, toto taky bychom mohli vyměnit. Mohli. Ale on nechce, správně. No. Dva střelci. Nemá, má, no to se musí nechat. Má dva střelce, to je pravda. Ty střelci, to je potenciální nebezpečí. OK, tak to musíme zdrhnout. Až tam? No to kam se měl jít? Tak to koně spasovníme. A získáme... No ale už nemáš dva střelce, Peťo, už ti zmizeli, dívej, už tam nejsou. No, otázka, jestli zmizeli nebo nezmizeli. No zmizeli, tak dívej se, tady je, kluk je už můj, tady dívej, čeč, taková hromádka pěkná. Tu je kluk. Jako buk. Tak. Skoro v každé koncovce je dobrý střelec. To je pravda, střelec se může hodit. Střelec je dobrá figura. A my ho necháme. To je to diagonále. Tak a teďka, OK, půjdeme sem. Takže šach. Jo, ten šach tam může být. Může být. Ale ne na dlouho. Ne na dlouho. Takže teďka zrychlíme a prostě jsem velmistr. Ale já se dívám, že to se mi úplně nepovedlo, ten tah. No, Trošku tam jsou problémy. Nezahrál jsem to úplně nejskvělej. Se dá dělat ti. Teď se k nám někdo dobývá. Nazdar. Sně. Co do 4 chce zahrát. Okay. Dva střelci. No, pozice není úplně nejlepší. Musím teďka se nějak bránit, já nevím vůbec jak. OK, tak pojďme, musíme. Ten kůň tam ku podivu stojí blbě na tom D5, normálně jako silná figura. Normálně jako slabá figura. Na D5 to musí být dobrý kůň. Může. Kolik máme času? Asi minutu? Kolik to tam je tak blbě vidět? Jo, asi minutu. Máš šach, Peťo, pozor. Nic mi je šach. V tom... Teda je šach, hráč. Co to je? Jo, samozřejmě ti dám věčňák. Jsem odolal tlaku. Věčňák. Zachraňuje se. Zachraňuju, děkuju. Zachraňuju. Tak skoro 1,5. Půl, zatím prohrávám, ale protože mám bílý, tak zmáčknu hodiny a natáhnu černý. Aha, tak to je dobré. Tak. OK, tak zkusíme teďka něco jiného. No to úplně jedno. Já nevím, co mám zkusit teďka. Já jsem zkoušel tím takhle, zkusíme z druhé strany, OK. Jaj, tak OK. A francouzská. Francouzská, no to je... Tak jsem zvědav. Kdo dřív přestane tak blicat, dobře, tak ještě sem půjdem. To ještě zahrajeme, ještě sem půjdem. Tak a já jsem skončil. Já jsem ještě nezačal. To zní hodně výhrušně, tyjo. Já už se napomínu, co tady hraje, já už si vůbec nepamatuju, tyjo. Tak co uděláme? A3 asi proti B4, že jo? Ten čas krásně tíká. Čas prýne, no, já si vůbec nepamatuju, co se tu hraje, tyjo. Dobře, já zkusím sem. B4. B4.
teď Petr přemýšlí. To je důležité pro mě. Je to zase našel. Já nevím, tak napadlo mě to, ale tak si nahrám ještě. V jakém pravěku to zase našel? To ví, člověk se snaží. No. Tak B4, no. No to dobře, tak B4. No, B4 mi nevadí. B4 mi nevadí. Ne, mluví si na B2. No, ještě, že napovídá. A tak to zviděl, ne? Dobře, to tady vezmeme tady. Budeme zase to trošku hoblovat tady. Šup. Výborný střelec. Ten střelec tam je dobrý, to je pravda pro toho rychlý. Výborný kůň. Takže ty máš všechno skvělé, jo? Typické manévry a na A6 je slabinka. No, slabinka půjde kupředu. Právě já se dívám, jestli nemám tu slabinkou jít hned kupřed. No. To je otázka teď pro pana Ocářská, ale jo, půjdem kupředu. Kdo jde do, jak se to říká, kdo jde vpřed má za 3, nebo jak to je? Je to tak? No, někdy to je lepší dozadu, že jo? Ale tím pěšcem to už bohužel nepůjde. Ty vogo, Kráfordova. Král rozhoduje partii. No, to se uvidí, co bude rozhodovat. No dobře, no, půjdeme takhle. Mimochodem A5 byla idea, tady toho střeláka dám tam. Jasně. Tak a teďka sebral. A teď nevím upřímně, jestli to vzít pěšcem nebo střelcem. To je otázka. Dobře, ale jsme to pěšcem, to řeme si A-sloupec. To bylo skoro jasný, že? No a i střelcem to možná šlo vzít. Čiže ten čas jde tak nějak zase nechutně rychle. OK, tak to tady sebereme. Krále asi dáme do centra, že? Tak věžku na sloupec. A máme enšpila. Máme enšpila, tady dáme taky na sloupec. No máme takovou dobrou Francii, že jo? Bere. Opatří tu. To je dobrá kubila, no. Co tam dělá? Je takový bombardáček. Automat? Automat. Ještě to není mat. To je zajímavé dát tam. Dáme šach. No a pak se zdáme. No já přemýšlím, kdybych obětoval kvalitu. OK, no bude sran. Pardon. Šup. Je to takové happy. Padl mi na špek. V lednici máme do pěkný špek, ale už dochází. No. Veď to nevadí. Kůně svině. Aha. A tady si seženeme další ženáru, no to je paráda. To je paráda. Tak to dáme v smradě, tam furt neotravuješ. To je paráda. To taky seženeme. Člověče, ty zase jdeš pro ten svůj šílený protiútok. Šach. A sady ho sežereme. Tak, teď zahrajeme sem. A tím jako... Kolik máme? Minutu určitě. Dobře, no. Co jsme tak těžce nabili, tak to nedáme. E6, on to hraje na špiky, no. A jeden. To já vždycky získám do Tesla. Ah, dívej, už je skoro tam, už je to skoro tam. To už je hra z radosti. Tady je dobře, že nehrajeme online, protože bych mohl prohrát jako nějakým nemožným tahem nebo něčím. No dívej, tebe bohužel budu muset obětovat. A dívej, a je to tam. Tak, dobrý den dneska na kanále RPD Petr Šachy, jsou tady odvety, první tři partie dopadly, kolik jsi vyhrál? Jo.
půl bodu, pro vás jsem 1.5, ale teď to bude lepší, takže... Počka, za... nebylo to 2.5 kubu? Jsme hráli 3 partie? Ano, 3. 3, takže... A ne, hodně to. A že jsem nevyhrál. Ale zapínám digitální hodiny Roberta Cvika. A jedeme. Samozřejmě E4. Tvrdě. C5. Ty hrají tady tu blbost, jo? Ježišmarja, člověče. Tohleto video bych použil do videa Finty, Finty, Fintičky. No, konec Fintičky. Jo, ty to nebereš, aha, ne. Tak to jo. Už říkává Němcevič centrum. No, C4. Já budu takový jako raději opatrnej. Bíla ukázal, jak se hraje s mistrem. Důležité je hrát podle pravidel FIDE. Šáhnu to, táhnu to. Já jsem si řekl, že to s tou dámou prostě neumím. No to je pravda, no. Čím ho mám vzít, pěšce nebo střelce? Ty bys to vzal tím čím? Já bych to nevzal. Tak to je chytré, to je chytré, to je chytré, to je chytré. Ale já nejsem velmi str. No, já to už žádné střelcem, ale i tím pěšcem mi to lákalo. I tím pěšákem to lákalo. Aktivně, aktivně. Jde do útoku, tak dobře, tak si roš, ne? Já tady ty útoky. To je bu proti amatérům, ale ne proti bombardiákům. Tak, on jde dopředu furt stále, ale teda, že ho to baví, že ho to baví. Tak jo, OK. Tak, ale teď je pravda, že bychom i my něco mohli tady udělat. To je krásná ukázka aktivity černého a pasivity bílého. Najít si nejlepší figurku bílého, tak to bych našel ten bílý král. To je zbožné přání, Tarix. Dobře, tak já to budu hrát jednoduše. Pohoda, lídek, kafičko, ale to je čaj, bohužel. Táh levou ruku. Tak podle poučky, on by chtěl hrát v centru šachovnice. Možná. Je to dobrá poučka. Mě říkával Alechin, že... On ti to říkal? Der Springer am der Rande machnur Schande. Jak to je? Springer am Rande machnur Schande, ne? A to říkal Taráš, ne Alechin? Já nevím. Ale možná i Alechin, jako by ho víte. Já vůbec nevím, kdo to říkal. Gerci. Já jsem maturoval v němčině někdy před 150 lety a katastrofa byla. Tak. No to vezmem, tam být nemusím, že jo? Takže dva střelci jsou moji. No, tak nejsou ještě tady, je, jo, bacha, ale dejme tomu. Tak, a teď by to chtělo jako něco nějak někde udělat. A, dobře, tak půjdeme tady tím pěšcem. Tak, když on jde tam tím pěšcem, já jdu tímto pěšcem. Aha. Tak teď už půjdeme koněm. Ten kůň vypadá, že úplně zadarmo, tak ho musíme vzít. No téměř. Tak a teď čím to sebrat? No, no to vezmu běžně. Měškou, měškou, to je dobrý. Teď máme slupec. To je tak. Slupec. Proto my radši dneska ustoupíme. Tak já taky ustoupím. Já jsem nechtěl ustoupit. No já chci tak hrát A5 právě, aby nevysel. Aha. Ještě, že to vím. Dobré, vědět, co mám vědět. Já jsem chtěl hrát střel z D5 a to by bylo s pěšcem. Já to by asi sedal, no to jo. Tak pojďme se. No tak já fakt tam jako chci narvat toho pěšce. Tak jo, mám se. Tak jasně, jasně. Tak teďka tamhle teda... Ten volný E-sloupec, no, kterým jsem tak básnil. Já na žádné volné pěšce nehraju.
No, tak ta tam taky být nemusí, že? Ne, ta tam právě být musí. Tak jsem se nadzel, abych tam tu věžku postavil. No, tak já se taky nějak snažím to tady tak nějak... A co tam ta figurka, to je... Neboj, on jako může přijít tu, ale... Já se právě teďka dívám, jak to udělat, a já to udělám asi hned, no jasně, musím ho rozehrát. To je pravda, tak to uděláme hned. No to je pravda. Já jsem jenom přemýšlel, jestli to mám udělat nějak jinak. Ne, nemáš. Zajímavé, zajímavé, ok. Pěšec. Interesantno. Já jsem pěšce vyhrál. Tak a teďka mi vysí na B2. To bych nemusel dávat, dobře, tady ten taky nemusí být. Musí. Ten na F3 je takový trošku přísný střelec. Pozor na maty. Paravuj, ty máš to pole DP nějak rád, Peťo. To je, tomu se říká strategické pole. Dobře, tak tady začneme taky nějak prostě opravovat. Jen šach. Šahli dáš, dobře hráš, pravý svatý Robertáš. Kolik já jsem? Já jsem už tam rychle vrátit. A to jste nebrat. Tak jo. Tady budeme něco šrát. Já jsi znešel, když to osnou maty. Aha, to ty vole, já tady... Pěšci to je pro mě vyšší cíl. A ten je vyšší. OK. A já jsem chtěl ale něco jiného tady. Dát mat. Chceš dát mat? Pak mám taky pěšce, že pozor, na to pěšce nechci vzít. Tak jo. Tuto koncovku jsem si říkal, no tak koncovku, že... koncovka je super. Tuto koncovku jsem si říkal, že nechci hrát. A potom... Máme endšpila. Ale věžovka, ne? Cože? A říkala jako Štěpán říkala, že všechny věžovky jsou remizat? Ne, ale ta je vyhraná. Já se musím zamyslet, kolik máme času. Já to tady na těch digitálka nepoznám. No tady ty hodiny jsou takové jako opravdu chmurné, no. Ale píšeš, ne? No já vím, já ti ho dávám schválně, Peťo, víš. Já jsem si říkal, že ty mi dáš soupeř s tím. To vezmu pěšce. Jasně, tak to šlo vidět, že jo. Co vyměním, nestratím, že jo. A vezmu si tam toho pěšce a rychle, jako to jde. Tyjo, ty mi strašíš úplně, člověče. Já tě nestraším, já už tě dostraším. Hele, toto pěšce vezmu. Vezmu se toto pěšce na tom C2 a tohle zachráníš. Si musím schránit. Toto vezmu. Tak teda rozhodující partie tohoto zápasu. Prohrávám asi 50,5 a mám černé, takže nekompromisně. První slabý tah. A je to karokan s takovým tím dvojpěšcem na F6. A tu vidíte hlavní rozdíl mezi velmistrem a amatérem, protože tam, kde přemýšlí velmistr, tam nepřemýšlí amatér. A tam, kde přemýšlím já, tak Nepřemýšlím. Já vůbec neznám, jo, v podstatě, takže já jsem přemýšlel vůbec, abych něco nestratil hned, jo, takže... Žádné překvapení. Robert asi špatné pěšce. Možná jo, a možná taky ne, on se to uvidí, no, možná jo. No, tak tam... ale hlavně, že nemá méně toho pěšce, jo, to je tady klíčové. Tak je tam bude mít špatné, no. Tak když budu, tak budu, no, co se dá dělat ti. Tak, a co teďka? Zásadní je, když stojíte špatně, aspoň se dobře tváří. To jsou peře z nepozvěr. To je pravda, to je jako zajímavá věc. Tak
Jen si všimněte, že tam hrá A3, B4 a C4, ale vůbec už to nechce hrát. No. Tak to je, no. Pak bude hrát E4. Nebo kudy je 5, taky může být motiv, že? To je pěkný motiv, tak já půjdu zpátky. Možná teda, no. Tak stejně. Já už taky, já vidím starou belu, jo, no to je prostě... No. Tragédie, ale budiš, no tak pojďme, no. Doufám, že nemyslel mě tu starou belu. Ne. To... Tak, a teďka tak jeden, ne? Tak mám tady těch pěšců jak naprděných, tak pojďme, no. Ej, máš jich jak naprděných. Takže špatná figurka. Počka, D6 nevadí? Vadí. Tak dobře, tak pojďme, no. Ale méně si myslíš. Tak ten na tom D6, to je kluk teda, to je kluk jako buk. A teď nastupuje druhá fáze partie, kdy se budu dobře tvářit. No nic, no tak. No to rychle vezmeme. Méně figur, méně starostí, no a teďka dívej, Peťo, jak to tady uděláme. No právě, to bude jako partie lidi. Jako u Stalingradu, budeme betonovat. To je správně. A hlavně hrát a rychle. Jako ten kluk na D6 je fajn, ale ne tak easy, no. Ne, není to jasná pozice, no, toto. Ono, není jasná mu, je úplně jasná. Pindour! Kdo je zase pindour? To máš mat dole, ne, potom? Co ti nebudu říkat? No, chce, abych mu napovídal. Ne. Já mu nebudu napovídat. Nechci. Tak, pindour. A to je to poslední, co jsem teď chtěl mě mít. Ty digitální hodiny jsou skvělé. Člověk tam vůbec neví, jako kolik je času, že? No, já to vím. Ty logo, ty těma pěšcama tam někde putuješ? Co to tady je? Snažím se, no. Třeba tam něco bude. No, až tam bude, to nebudeš. Ač, já tam směl. To je ten, to je polívka, že? Já to rozumím. Počítá. Já jsem ale nepočítá. Počítám. Tak, ale to je pindouk. A jdem dopředu, prostě, budem to valit. Dobrá, jdem dopředu. Dejte mi to dám do ruky. No tak tu máš, tady. Vážení přátelé, kamarádi. Tak. Remizu neberu. Ten pěšel je docela silný. Ten se bude špatně zastavovat. Neboli vyhrávající pán v každé koncovce volný pěšec. Je dobře, když je chráněný. A když máte, tak musíte utíkat. Pěš G6, dáma G6. No já právě počítám, když bere G6, H bere G6, a H8, a potom dáma H7 a už nepočítám. No dáma H5, protože ty nemůžeš vstavit dámu tam vysí, věž, a ty dáš král. Jo, takže on počítá remizu. No tak ty lebo, to je hajzl tady ten pěšec, ty lebo. Ne, to je můj princ. To je žádný hajzl to není. No, je to takové nepříjemné princátko. Takový ocas nepříjemný. No tak OK, no, tak já ho budu muset nějak tak dementně chytat. Co to byla pach? Čak co je, tak si ho všichni. Běže E3 mě ale vadí. Prosím? Běže E3 mě vadí. Jo, to je základní tah. No však věže tři musím, no, tak jako... No tak já taky musím bránit. A ty jdeš tady, aha. No protože ten pěšec má cenu dámy. Ach jo. No musíme ho tady toho hajzlu. Malého musíme odebrat, amputovat, zničit, roztrhnout, zabít. A či která bude slabší, můj nebo tvůj? Já nevím, to se uvidí.
Tvůj. Jo. Ale však první dávám já. No tak jo, dobře. Další však dávám já. A to je taky ten tvůj poslední, jo. No a protože Petr je velice nebezpečný soupeř, tak tady ho zkusíme věčnit. Ne, ne, nechci. Já mám, ale pozor, já mám tu ruku blíž po hodině, víš jak? Jo, to je nebezpečný, tak. Raz, dva, tři, čtyři, rychlost, to je sekunda. To je... Tak dvě sekundy. Ty chceš hrát koncovku sem? Jasně, vyhrávec si koncovka. Člověče, to je blázen. A jaká je ta koncovka? Vyhrána nebo prohrána? Jo, vyhrána. Ty bláho, mě pustil králevo hry. No, já jsem nemusel. Vážení přátelé, partii rozhodou králové, to víte? To je nějaká knížka, jo. Králové, no ten král taky tam může utíkat, pozor, to je taky bombardiák. Nebudu utíkat králové. Tak jo, no, OK. Šach, okay. Jsem dál. Šach vydáš, dobře hráš, pravý svatý satanáš. Já jsem to jako... No ale ty to krále nějak, Peťo, zacouváváš, člověče. Jasně, já couvám, abych taky couval. Ta koncovka je jaká? Ta koncovka je jaká? Já vůbec nevím. Ta koncovka je jaká pro tebe? Ale ta je ale špatná, ne? Pro tebe. Já netuším. A gremizu neberu. Já jsem rychlejší. Jo, jasně. Krásná. Díky za hru. Díky. Viděli jste, že to jde.